Když ti připlave báseň, snažíš se ji vylovit. Máš mokré ruce, jakoby o tým ghostu. Ale dnes už se nepíše brkem. Už dávno ne. Vltava voní vodou. Nejde se nevzpomenout. Tehdy ještě nikdo z nás netušil, že zmrzne úsměv z mobilu, že fotka se stane jen občasným náhledem k vymazání, jen bývalou epizodkou. A už vůbec nikoho z nás nenapadlo, že nedojdeme na druhý břeh spolu. Dnes jsem tam seděla. Zadek na písku, oči na řece, ruce na kampě. Připomněla mi Benátky. Nikdy jsem tam nebyla. A přesto na mě dýchlo moře. I káva zrnku na stole. Pod kterým jsem tě držela za ruku. Korálku. Zatoulaný. Stála opodál dívka, mlčela. Slyšeli jsme jen náš dech. Asi chtěla to, co já. Být sama. Mezi dotýkáním řeky a břehu proplouvají kačeny a lodě, vzájemně se obeplouvají. Bezpečné vzdálenosti jako ty a já vypadají podobně. Vzdálenosti a míjení však nepopřou až setsakramensky čarodějnickou propojenost mezi souhvězdími duší. Vytáhnu z batohu hrstku malin a černých ostružin. Rty v kloupěji šťávy zesvádly. Tvoje i moje rty. Jedny ústa. Tehdy, tenkrát, nakrátko, je cítit tráva. To si někdo za korunou stromu a širokým kmenem ubalil džonta. Nejde nevzpomenout. Objímání stromu, ale zdálo se mi tenkrát jako malicherné, když naše oběti sálo až za kořeny. Po vlnkách, co se čepíří na hladině, se nese
píseň. Není ji rozumět. Ale myslím si, že ji znám.